Pro ty z vás, co nevíte, jo. Tak hitpoint má drama. Což je asi to, co už všichni víme. Mám mi to bingo nebo jiný? A součástí to dramatu je, že nejsou dostatečně kvalitní, že byli ožralí v Německu na promítání Wars, promítání komentování. A také vyhlásil Davkouny, už jim odcházejí lidi, odešel třeba Morče. No a teďka se můžeme těšit na oficiální vyjádření krále gamingu Ondřeje Báči Smouka. Ondřeje Smouka Báči. Nevím, je to divný. Neznám jeho příjmení, protože není zase takový král gamingu. To bude rychlé bingo. Máme tady dokonce bingo k jeho vyjádření. Součástí binga jsou: byli jsme unavení, vyhne se jménu Davkouny, řekne, že je král gamingu. Vám je málo, co pro vás děláme, bude toho ještě více příští rok. Žádné info od Sigma Cupu, co sakra Sigma Cup. Neopodstatněná vlna hejtu, je nás málo, platí je jiná organizace, není nikdo, kdo by to dělal za nás. Ganga je zatajil víno, nemám peníze, fríka, tu prostě let's go. Zmínka Morčáka, chtějí zničit hitpoint, chlubení se historii, jsme rádi, že jsme mohli být v Berlíně. Pravý fanoušci drží s námi, nemůžeme dělat více kontentu, plánujeme další projekty, Svitavy jsou město gamingu, videa plná polopravd a lží, je nám líto, že kluci se snaží rozvrátit naši scénu, chceme pro náš region jen to nejlepší, vy jste to nepochopili, ok. Tak já si to asi vystřihnu, mám se do malování, ne, abych to mohl vyplňovat rovnou. Máme tady bingo. To je Semajk, ten co tady poslal tohleto. Semajk ukázal, že píše komerční bance. Ne, Mastercardu píše. Dobrý den, jakožto fanoušek e-sportu se velmi zajímám o dění okolo e-sportu jak ve světě, tak v našem prostředí. Jistě jste si poslední době zaznamenali kontroverze okolo hitpointu SRO pana MGR Ondřeje Báči a jejich pochybná neprofesionální působení na mezinárodní scéně v Berlíně v League of Legends a následné drama, které se týká právě vyjádření hitpointu k této události a zároveň i následnému startu rozvazování vztahu od zaměstnanců nebo spolupracovníků právě s touhle firmou a i distancování od hitpoint akcí a změněného hitpointu vyjádření. Velmi mě zajímá, jak se k tomu všemu staví Mastercard jako hlavní partner pro turnaj Hitpoint Winter, součástí Evropské regionální ligy pro Česko a Slovensko. Vzhledem k tomu, že jste na stránkách Mastercard uveden jako marketingový manažer a jako jediný zmíněn jako osoba pro mediální kontakt, píši právě vám a žádám vás o vyjádření k právě probíhající kontroverzi a zda pro Hitpoint budou vyvozeny nějaké důsledky, či zda se akce Hitpointu případně dotkne nějakým způsobem České a Slovenské ligy. Právě protože Mastercard je součástí toho turnaje a vaše značka může být napřímo spojená s Hitpointem a tato kontroverze vás tady může poškodit a dle mého uvážení poškozuje. Předem děkuji za odpověď. Dobrý den, o kauze víme, s partnery řešíme a určitě z toho výsledky vyvodíme. V této chvíli ale nemohu být konkrétnější. OK. OK. Takže prakticky nic. A teďka oficiální vyjádření chat. Ahoj všem, tady Ondra a Kasmouk, vedoucí projektu Hitpoint. Zase nekvalitní mic. Ale kámo, koukej. Vy to nevidíte přes kameru, ale za mnou už je ready koruna krále gamingu. Už je nám ready za mnou. Vidíte část té koruny. A zároveň se mi líbí to prostředí, protože on se snaží teďka působit profesionálně, ale ten jejich content tak jako nepůsobil. Chápeš? Point. A zdravím všechny fanoušky League of Legends a nejen je. Asi jste si všimli, že v posledních dnech se na nás snesla velká vlna kritiky a bohužel mě mrzí, že moje a naše jméno je teď v mediálním prostoru skloňováno s ne úplně dobrými věcmi a v ne úplně dobrém světle. Proto zde stojím a jsem tady ve Svitavské fabrice, abych vám řekl, že o tom všem samozřejmě víme, situaci monitorujeme a přišel čas, abych se k tomu samozřejmě vyjádřil i já. 16 hodin po deadlineu. Klasický vysokoškolák MGR Ondřej Báčáčet. 16 hodin po termínu, kdy se měl vyjádřit, tak to vyjde. Bohužel, jak všichni víte, sezóna League of Legends e-sportu aktuálně vrcholí. Probíhá světový šampionát, který se blíží do svého závěru a pro nás aktuálně také vrcholí domácí turnaj Mastercard Hitpoint Winter. Proto nečekejte nějaké dlouhé, sáhodlouhé vyjádření.
a široké rozjímání nad tím vším, ale snažím se alespoň v krátkosti tady shrnout nějaké zásadní body a věci, které by určitě měly zasnít a které si fanoušci Hitpointu zaslouží. Zase klasicky, jako každý video okolo Hitpointu, půl hodina japování, tak třeba někdy v polovině se dostaneme k tomu podstatnému. Vše se samozřejmě točí kolem... Škrtej to, co mám škrtat v Bingu. Tam ještě nebylo nic Binga, ne? Nemáme peníze, Kanga, to zvedá, nemůžeme dělat víc kontentu, plánujeme další projekty, chceme pro nás Silgion to nejlepší. To není, ne? Když tak říkejte, co mám škrtat. Našeho výletu do Berlína a historicky prvního vysílání českého League of Legends přímo z místa konání v... Počkej, kde to bylo? Tam bylo něco o Berlíně, ne? Jsme rádi, že jsme mohli být v Berlíně. Ještě neřekl, že jsou rádi, ale... Berlíně. Tuto akci jsme naplánovali spontánně, jak už jsme v Hitpointu někdy zvyklí, a rozhodli jsme se, že i bez nějakého záložního plánu a možným komplikacím se vypravíme s minimálním týmem přímo do Riot Areny vysílat vám světové League of Legends a pokusit se přinést tento zážitek pro vás. Samozřejmě to neslo nějaké nesnáze, které se nám postupně podařilo nějakým způsobem vyřešit. Všechno běželo jak má, ale pachuť a takovou černou kaňku celé za tímhletím vším udělalo nedělní vysílání. Tady máte pravdu, bohužel došlo k mému osobnímu selhání a ta kvalita, kterou jsme v neděli nabídli přímo z Berlína, rozhodně není ta, kterou si zaslouží naši fanoušci. Tak řekni, že chlastal a že jste v oficiálním vyjádření kecali a že to nebyla jenom únava, protože Kanga už vás jinak práskl. Proč jdeš okolo horké kaše? A české League of Legends. Jsem člověk, dělám chyby, teď to bohužel přišlo v ten nejhorší moment, ale vždy se snažíme udělat pro vás maximum a v daný moment už nebylo cesty zpět a já bych tímto... Bingo, chceme pro náš region to nejlepší. ...chtěl velice poděkovat Markovi a Kněžovi za to, že ve vysílání pak pokračovali. Snažíme se vždycky pro naši komunitu udělat maximum a byl bych velice nerad, kdyby tady tahle moje osobní chyba jako člověka, který samozřejmě má z vedoucí pozice dohled a zodpovědnost na tom, jak výsledný produkt a vysílání vypadá, zastínila veškerou tu mravenčí práci, kterou pro vás děláme, ať už tento rok, a nebo to celé desetiletí, kdy domácí League of Legends komunitu společně díky vám, fanouškům, budujeme. Určitě se z toho poučím a můžu vám tady slíbit, že něco takového už se opravdu na našem vysílání nestane a že vždy budeme držet ty standardy k 100%, i když samozřejmě někdy to ve víru okolností v náročných dnech bývá těžké. Chtěl bych taky velice poprosit, aby se obvinění netýkala a nesvalovala na členy ostatního týmu, kteří tam byli se mnou, protože, jak už jsem říkal, tohleto mám na starosti já a musím se s tím sám poprat. Celá ta mediální aféra a obecně to, co se strhlo, opravdu si myslím, že už ale překročilo hranice, kam by to mělo směřovat, a proto bych byl velice rád, kdyby jsme se soustředili na to, jak můžeme... Tohle je bingo, neopodstatněná vlna hejtu. Podle mě jo. ...pokračovat dál v společném budování naší komunity, protože máme tady za sebou opravdu bohatou historii, chlubení kterou nám se můžou závidět ostatní menší regiony, které třeba ani vlastní League of Legends ekosystém nemají. Další věc, za kterou určitě nesu zodpovědnost, je nešťastné prohlášení, které jsme zveřejnili, a je to, jak už jsem říkal na úvodu, způsobeno i tím, že opravdu jsme malý tým, máme vysílání. Co takhle místo nešťastné být specifičtější a říct lživé? Co? To už jako moc, nebo? Tak se ožrali, no bože, ty vole, řeši to, jak kdyby tam někdo zapíchli a pak zakopali na zahradě. No tady jde o ty reakce okolo, pak podle mě spíš. Tohle mělo přijít netka po dávku jeho první videu, sorry, posrali to. Chlastali jsme, posrali se. Yes.
To nemůže, to byl hál. Vysílání téměř každý den, nejsme korporát a nejsme možná zvyklí vydávat takovýhle druh nějakých statementů, proto jsme si všimli, že na některé z vás možná působilo tohle vyjádření arrogantně, což rozhodně nebyl náš záměr. Určitě jsme nechtěli spupně říkat, že vysíláme každý den, že jsme tady nejlepší, že jsme bez chyb, ba naopak. Tady tohle celé je pro nás takové prozření a hlavně pro mě osobně, protože samozřejmě, když člověk vysílá den co den, má všechnu tu práci, která je s League of Legends ekosystémem na starost a tak zabředne někdy možná do nějaké stagnace, do nějakého stereotypu, ale díky tomu všemu, když pominu nějaké už opravdu osobní narážky nebo vytrhování z kontextu, tak se objevila opravdu velká porce konstruktivní kritiky, která se díky tomu k nám dostala. A já jsem za to opravdu rád, protože to vypadá a já jsem si toho dobře společně s celým týmem vědom, že některé problémy už se s námi táhnou delší dobu a pro nás je tady tohle impuls, jak na nich o to víc intenzivněji pracovat a celou tady tuhle věc ukázat v tom celém světle. Chtěli bychom zlepšit komunikaci, protože jestli je něčím Hitpoint a já osobně jako Ondřej Báča známý, tak je to špatná nebo neexistující komunikace. Tuhle tu věc máme teď na stole, interně řešíme a nebojte se, tady tohle video není rozhodně poslední, je to jedno z mnoha, kdy se budeme snažit jít k vám vstříc a slyšet, co vy chcete, co vám vadí, co vás trápí, co my myslíte, že děláme špatně a naopak, aby my jsme vám řekli a odkryli ty karty, kolik práce za celou tady touhle věcí je. Počkej, kde je nás málo? Pravý fanoušci, že je nám líto, kluci se snaží rozdát nějaký cenu, blablabla. Plánujeme další projekty, platí jiná organizace, i nás má, aha, tady, to je velkým, tak to, že to myslím mysl. Jsem to mysl, chat. Spravovat League of Legends pro československou scénu a myslím si, že můžeme najít společnou řeč a ve spoustu věcech se setkáme a najdeme lepší řešení a nebo vám dáme důvody k tomu, abyste věděli proč a co jak děláme, co dál plánujeme. Já obecně určitě bych rád, kdyby jsme tady tohle všechno zakončili na nějaké dobré notě, aby jsme se soustředili na to, že se z chyb poučíme. Myslím si, že kdo mě zná, tak ví, že jsem člen komunity opravdu hodně dlouho. Hitpoint je tady 15 let a vytvořili jsme ho kvůli tomu a budujeme ho proto, aby jsme byli komunita, aby díky vám skvělým fanouškům, co chodíte na streamy, jezdíte tady. Nebyla součást té kritiky, že Báča je od toho tak nějak odloučený, až to bere víc jako biznis, než jako nějakou vášeň? Protože ani nevím, jak je Báča jako součástí komunity. Já upřímně nevím, ten, se týče jako LOL contentu, tak on akorát sdílí Hitpoint do skupin. Což je asi tak všecko, ne? Jako pak je na nějakých akcích, ale tam nevím, co dělá, tam je někde zákulisí, I guess. Za náma na akce, tak jsme si společně užívali soutěžní League of Legends a samozřejmě nejen to. A díky tomu tedy budeme postupně zveřejňovat kroky dál, které by mohly vést k tomu, aby se tady tohle všechno zlepšilo. Máme na to samozřejmě připravené nějaké plány, takže určitě se můžete potom dozvědět na našich sociálních sítích, jak to bude vypadat dál. A samozřejmě tady tahle celá aféra zasáhla bohužel díky mé osobní chybě celý náš tým. Takže bych chtěl tady hlavně vyzvednout práci Marka Krejčíka, který je naší chobotní a který má Krevči. Vyzvihneme práci toho chytráka, který šel na komunitní Discord platformy, která ho kritizovala a choval se tam jako debil. Alright. Dobrá práce. Právě celý ekosystém na starosti. Nevěřili byste, kolik vlastně byrokracie od Riotu je potřeba přes TR účty, GDPR, běhy vrčeky prostě vyplnit. A teď si představte, nemůžeme dělat víc že to kontentu. Není jenom jedna liga, ale jsou to dvě ligy, tři ligy. Spoustu věcí vám chceme
říct, že bychom vlastně nemuseli dělat, ale děláme je a snažíme se právě tak budovat nové talenty a dávat příležitost. Nikdy, co se týká hitpointu, a doufám, že mi to věříte, nám nešlo o peníze. Snažili jsme se to vždycky dělat komunitně tak, aby jsme prostě to zlepšovali. Byli jsme první, kdo udělal show, kde tady burá celá fabrika. Teď už je to samozřejmě standardem, ale prostě vždycky jsme se snažili inovovat. A je pravda, že v posledních letech to může třeba vypadat zvenčí, že už se tolik nesnažíme, ale je to právě kvůli té špatné komunikaci. A to je právě takže věc, vy jste to která nepochopili. Je teď na mých bedrech, je to můj úkol, protože Hrad smrdí od krále a já se určitě nevzdávám. On to řekl! On řekl, že je král! Jsem král gamingu! Další zaškrknutý chat. Určitě chci tady na tomhle pracovat a jít na trh, jít tady mezi vás. Chci si vyslechnout, co vás trápí, proč si myslíte, že děláme něco špatně, nebo kdybychom měli přidat víc. A zároveň také věřím, že všechny ty naše akce a všechna ta práce, kterou jsme udělali až tady do tohohle FOPa, tak ukazuje na to, že my tady nechceme monopol, my nechceme celou League of Legends scénu pojmout a získat ji pod sebe. My chceme vytvářet prostředí a content, který se týká e-sportu. Já bych taky nechtěl monopol a vydělávat všechny peníze, co jsou na tom mikrotrhu jako dostupný. To nechce snad nikdo, ne? Že jo, chat? Organizování lig a vytvářet další právě podhoubí k tomu, aby mohl další content růst, aby mohly vznikat podcasty, které tady teď vytvořili kluci a dělají dobrou práci, aby mohli vznikat streameři, kteří se vlastně zaměřují na patch notes, aby prostě tady mohli dělat skvělý kostreamy, ať už freeze a nebo snapy. Takže celý tady tenhle ekosystém chceme, aby byl otevřený a aby jsme nešli proti sobě a využili jsme tady tenhle moment k tomu, aby jsme z toho všichni vyšli silnější, protože jak říkám, některé menší regiony nemají takovou sledovanost, nemají tak dobře propracovanou komunitu a ekosystém. Můžeme zmínit třeba Maďarsko, který by tu svoji ligu dlouho chtělo, ale patří po nějaký větší region. Takže takhle jenom v rychlosti jsem vám chtěl zhrnout pár bodů. Nepřipravoval jsem si to nějak extra, říkám, doba je teď opravdu svižná, jde to jak v rychlíku, vysílání. On si to nepřipravoval nějak extra, ale vzal si extra čas navíc, aby to video vydal. Zvláštní. Bedvě, jak můžeš mít bingo, já tady ještě nemám bingo ani jedno, sakra. Já tam dával i věci, které řekl prakticky implicitně, že neřekl nahlas. A zatím nemám bingo, neřekl, že byli unavení, ne? Ani od vysílání World Winter plány prostě na další rok, takže věřím, že alespoň takhle na úvod dokážu alespoň některým z vás vysvětlit, co se vlastně stalo, co se děje a co se bude dít dál a věřím, že se na příštích tady těchto diskuzích otevřeně pobavíme o těch nejpalčivějších problémech. Říkám, za mě je to hlavně komunikace, otevřenost a ukázání, kolik práce za námi stojí a hlavně chci a vždycky za Hitpoint mluvili výsledky. Říkám, je to dlouhá doba, není to stresující vůbec se tady snažit už dvě dekády živit elektronickým sportem, zvlášť v době, kdy ty rozpočty a obecně znáte to e-sport winter nějakým způsobem na všechny dopadá, ale mám opravdu pocit, že by se tady tohle mohlo nějakým způsobem vyřešit. Takže díky vám všem za pozornost. Jak říkám, nevidíme se naposled, je to součástí updateů, který vám tady budeme dávat dál a do budoucna čekejte na našich sociálních sítích další kroky k tomu, aby jsme vás vyslechli a adresovali to nejvíc, co vás pálí a jak společně můžeme budovat tuhle komunitu a reprezentovat hrdě CZSK dál. Díky moc a vidíme se. No já nevím, ty brďo, to bingo není hotový, ne? Myslím, že neřekl ani Morče, neřekl Davkouny, ne? Nezmínil Sigma Cup. Platí jiná organizace, neřekl. Není nikdo, by to dělal za nás, neřekl. Nemáme peníze, neřekl. Zmínka Morčáka nebyla. Chtějí zničit Hitpoint, nebylo. Pravý fanoušci drží s námi, tam říkal něco o fanoušcích, ale nebylo tohle. Svita Vyslo město gamingu, neřekl. Je nám líto, že kluci se snaží rozvrátit naši scénu, taky neřekl. Takže já nemám bingo chat. Byli jsme unavení, řekl. Neřekl, ne? On nemřekl, že to bylo narychlo a takové věci.
A co týče toho vyjádření jako takového, tak mně upřímně přijde, že tam jako říkal hodně kontradikcí, aj? Že to bylo jako, že no, víte, my toho děláme hodně, ale nejsme to schopni odprezentovat, což je naše chyba, ale za hitpoint vždycky mluvili výsledky. Není to takový jako divný, to ty věty říct po sobě. Nejsme schopni to odprezentovat, mluvili za nás výsledky. A ty výsledky máme, ale nejsme schopni odprezentovat, ale oni by měli mluvit sami za sebe, takže... Já nevím. Ten výsledek, který mluvil sám za sebe, bylo to výsledné vysílání nedělní. Což jako pořád říkám, podle mě to ani není problém. Jakože prostě stalo se, ti kluci to mají jako hobby, ne jako práci, minimálně ti kásteři, že jo, Kanga. Jakože tím se asi nejde uživit. Máte k tomu co říct, chat? Je dobře, nemastný, neslaný. Oni úplně všici, včetně mě, včetně Morčeho, včetně Davkovnyho, včetně Freeze, včetně Xnapyho, včetně Idioma, tak prostě všichni okolo toho jenom japují. A většinou jsou to většinou výplňková slova, které nic neznamenají. Což by nebylo špatný od reakčních kanálů, ale když to dělají ti, kterých se to vyloženě týká. Já říkám, já se tady od Morčeho zhlédl prvních 15-20 minut a jako nic jsem se nedozvěděl, a pak jsem měl motivaci už se koukat dál. Snad se taky zamyslete nad tím, jak se chováte k samotným komentátorům. Z osobních informací to vypadá, že je berete jako kus hadru, se kterým můžete vytírat do libosti. No. A pak vypadá ta kvalita, ne? Ještě jsem to neviděl a těším se na Playzone licenci. Proč nechcete, aby bylo LOL na Mlčer, když chcete budovat? Ok, to je. Nějaký něco juicy? Co k tomu říct, doufám, že licenci přebere někdo jiný, protože je šance slyšet Morče nebo Fortanu komentovat třeba na Playzone větší než na Hitpointu. Nemá pro mě smysl sledovat Alicia Worlds kontentu Hitpointu, když jsem tam docházel hlavně kvůli dobrému komentáři a dva moje nejoblíbenějšího právě opustili. Zajímavý. Přijde mi to zbytečně moc vyrozený, kdyby to prostě omluvili, že to posrali a i dál. No právě to je na tom ta prdel, že on chválí Krevču za jeho práci, ale Krevča byl ten, co vydal to prohlášení původní Hitpointu, ne? A dělal ty brikule na Discordu. Yes? Takže on byl vyloženě ten, kdo místo, aby se omluvil, tak udělal ty brikule okolo, čímž akorát nasral víc lidí a on ho teďka pochválí za jeho práci. To je zvláštní, ne? Ty máš bingo hotový, jo? Ty jsi měl malý bingo, to není fér. Odkaz na video. Neřeším, já jsem na tím mám do rukou. Noby se posede vyčije na postel, ne? Ale Hitpoint je ten, co si zaslouží punish, no. Že to, že Noby po sobě sere, jako nikoho nezajímá. To neomezuje ostatní, naopak je to pobaví. Tady tohle to pohoršilo lidi, když mě to taky pobavilo. Jsem se asi udělal vlastně, ale udělal si z easy mod bingo, já tady hrál hardcore. Proč bys si odkaz na video, Milane? Však to video vyloženě je všude. No nic, chat. Now we wait, než se vyjádřijou všichni v ostatní reakční kanály. U mě není. Pořád je tady nahraný. No jo. Můžete uvést konkrétní kroky, které hodláte dělat v budoucnu. Je moc hezký, že jste se konečně omluvili, ale prázdný sliby bez konkrétních řešení. Nebo aspoň jejich nastínění. Jen japing, díky za odpověď. Taky napíšeme komentář. Může kdokoliv, kdo se vyjadřuje k Hitpointu, jít k věci bez té omáčky okolo. Rivček plus 1000 zpráv? Už? Však to nedá ani 1000 těch, ne? Kdyby na to udělá reakci opat? No opat je to, opat jsou nejšťastnější, protože teďka se reaguje na Hitpoint a ne na něj. Chápeš? No nic. Tak asi není co jako k tomu říct, ty brďo. To bylo prostě nemastný, neslaný, plný lží a polopravd. Nechtěli jsme dropnout fakta a to, že jsme kecali.
Jenom jsme prostě jeli o tom, že je to nešťastné.